Tak, nejprve si vezmeme USB dokovací stanici. Do dokovací stanice zapojíme USB zvukovou kartu do USB portu. A do správného portu v USB kartě zapojíme klopový mikrofon. Je důležité zapojit do správné dírky. Tak, dokovací stanici si zapojíme do elektřiny. Trafo je přibaleno vždy v balení. Tak dále si do dokovací stanice připojíme kameru, pokud ji máte v balení. Opět do USB portu volného. Tak a v případě, že jste zakoupili ještě vizualizér, tak do dokovací stanice zapojíme vizualizér pomocí USB kabelu, který je přiložený v krabici. Vizualizér také připojíme do elektrické energie. Dále je nutné nezapomenout na to zapojit interaktivní tabuli. Obrazový kabel do HDMIčka, případně kdybyste neměli HDMI kabel, je nutné použít HDMI redukci na VGA kabel. Dále je nutné z interaktivní kabule zapojit interaktivitu pomocí USB opět do volného USB portu. Případně pokud používáte reproduktory, které mají 3,5 jack, je nutné zapojit opět do zvukové karty, do USB zvukové karty. Tak nyní si probereme základní nastavení kamer a zvuku v Microsoft Teams. V aktivním hovoru zmáčknete 3 tečky a nastavení zařízení. Zde si nastavíte, odkud vám půjde zvuk z počítače, mikrofonu a zároveň i kameru. Tak, pokud máte zapnutou USB zvukovou kartu, tak je to tady ta Soundblaster Live, nebo Soundblaster Play. Případně pokud mikrofon, můžete zvolit buď klopový mikrofon, který je zapojený do zvukové karty Soundblaster Play, případně ho vzít přímo z vizualizéru nebo z přídavné Logitech webkamery. Zde si nastavíte výstupní kameru. Nyní mám zapnutou kameru Logitech, nebo si mohu vybrat záběr z vizualizéru, a nebo z integrované kamery, která je umístěná na notebooku. Zároveň můžeme přepínat rychle kamery zde, kde se rolují kamery zas tak, jak jsou v tom meníčku.